Čau te lidi, já ho zvědám už již 6. pátu na hru jménem Blast Vás. Mírem na to, tady jsme minule skočili tím, že mi někdo napsal a už nejsme vůbec blízko. Už jsme úplně blízko. A jí to zabije, ne? Nebo něco? Tuhle holku, která je před náma, to asi něco zabije. Nebo tam je to oddělené, takže tady musí být jediná cesta. Jo. Chceš pomoct? Nebo něco? Jo, chtěla pomoct. To je Ellie, která nás bude doporučovat celou hru sladuš. A za tu holku budeme aj hrát. Za tu Eli my budeme aj hrát. Chápete to? Ale úplně někde dám na bílu. A 9. díl nebo kolika ty bude, že to je 7. nebo 6. teď já nevím. Já vůbec nevím teď, myslím, že 7. tak v desátém dílu tady budu s Davidem. Jo. Já to ale přeskočím ten film. Přeskočit film. A už tady máme Ellie. A co tady máme dělat? Já vůbec nevím. Ale podle mě budeme muset jít tuma. Ale jenom podle mě. Takže já poběžím dolů. A tady je něco? Vůbec nic. No, takže já si jo tak hádím asi, že budeme muset dostat někde, co to je. Někde nahoru nebo něco. To je nějak přelíst nebo něco takového. Já vůbec nevím, co mám dělat. A něco ještě tam nahoře asi. Tu. Já vůbec nevím. Vůbec, absolutně vůbec nevím. Ale asi bych se měl dostat na tu střechu. Už vím, tu má se to jde přelíst. Počkejte, David už mi zavolal, že jestli už teda pro něj jdu. Já nevím, proč bych pro něj měl jít, když ještě není cesta nic. Turma se jde má jít, turma.
Já už vím, mám se dostat tu nahoru. Určitě. Takže někde musím... Co tu je? Je, to jde vzít. Tak já to vemu. Jo, a tady to zavezu tu a jsem parkourista, ne? Tak, jsem tu. Vyhodil jsem to nahoru. Vidíte to? Vylezu tu nahoru. A už jsem tu. A co tu mám dělat? Mám být asi tu má po téhle cestě. Ale tady bys mohl chodit rychleji. Ale takhle pomalu. Pojď, ne? Už jsme na konci. No tam nemůžeme, takže můžeme jediné po schodech nahoru. Ne? Můžeme jedině jenom po schodech nahoru. Já schody nesnáším. Pojď, Eli. David mi totiž před chvilkou prozvonil, že chce skončit film. Ale venku je docela škaredě. Co to je? Nemůžu nějak rozbít okno nebo něco? Vážně musíš krčit. Seznam test? Přečíst. 10 lahviček prášku byly ty lahvičky nikdy netřídí. Zase nebudou z důvodu celou noc, než to přerovnám. 12 plechových šun 12 plechovek šunky, 8 plechovek fazolí, to je jedno, co si to přečetl a jo, to mám jít, ne? Já jsem nevěděl, že mám udělat. Sakra. Dobrý. Co by se rozsvítilo? Rozsvítilo by se? Jo, jo, začala jezdit elektřina. Ženuško moje. Já, Eli a ženuška Tess jdou za mnou. A říkám mi, že tady že tu je to s těma klikrama. Ne, dobrý. Nic klikrama tu není. Dobrý. Jsme tu.
Prefernice se to nějak tak jmenuje, prefernice, ne? A zavřu, ne? Zavřu, tak nějak musí. U toho se dát ještě ruku. No, ale je to takhle programované, ne? Už natáčím docela dlouho, tak 2 minuty ještě jdu. Třeba minutu. Ještě minutu, 12. A už vidím tu tma. Tu tma nahoru. Tak za minutu ještě. Ale tak tenhle film chci vidět. Jmenuji se Joe, kdyby je co, kdybyste to chtěli vědět, jmenuji se Joe. Wow, to se nám možná bude hodit. Jsem jinak skočil dolů. To zvládlo já, jestli se se... Dívej, já pustím to... Ten... Dívej. Já dám na YouTube a... Ten... Horse Challenge. Parkour. Jo, zavidím. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář. Ale tohle vám ještě přečtu. Využijte chytře své okolí, abyste nebyli dohledu nepřítel. Mějte se krásně, pokud vás je tohle 7. díl a čau. Tutu. Jenom mějte se krásně, pojďte vás lě.
Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář a čau.